Milé dámy, vážení pánové, jmenuji se Jana Martincová a jako lékařka se zabývám zdravotnickým vzděláváním veřejnosti. Postupně jsem si prošla tématy doslova od kolébky až po dospělost, abych zakotvila u anti-aging medicíny. To, jak můžete ovlivnit svůj život, aby vás zub času nahlodával co nejpomaleji. Dnes se budeme zabývat druhou nejčastější příčinou pracovní neschopnosti. To jsou, co byste řekli? No, nebudu vás dlouho napínat, jsou to bolavá záda. A víte, že podle ÚZISu s těmi bolavými zády jsou lidé nemocní v průměru 70 dní v roce, čili 2 měsíce a třetinu. Vedle sebe mám fyzioterapeutku paní magistru Radku Krajsovou. Radko, proč jsou bolavá záda druhou nejčastější příčinou dle fyzioterapeutů? Bohužel žijeme v době, kdy převládá jednostranná zátěž, a to je sed. Sedíme v kanceláři, sedíme v autě, dojdeme domů, sedneme k počítači, k mobilu. A bohužel to není jenom u dospělých, ale i u teenagerů. Proto tady to setrvávání v jednostranné zátěži, v tom sedu, nám způsobí oslabení svalů, zkrácení svalů, a to nám pak vede k té chronické bolesti. Variabilita pohybu, to je to důležité, co potřebujeme. Opustit na pár minut tu strnutou, setrvalou pozici v sedu, projít se, protáhnout se, zaktivnit trup. A k tomu nám právě poslouží pár cviků, které bychom si ukázali, které zvládne každý a hlavně kdekoliv, klidně v kanceláři, která má 3 metry čtvereční. Tak pojďme na to. Nejdříve si ukážeme, jak bychom měli správně v takové kanceláři sedět. Trošku se odsuneme, jak to jde vidět. Nejdůležitější ze všeho je, že vizujeme tyhle boty. Rozhodně bychom v těchto botech měli trávit co nejméně času, to jde. Správně by měly být kyčle výš než kolena. Kolena asi na šířku kyčlí, chodidla taky tak. Chodidla v tříbodové opoře pod palcovým kloubem, pod malíkovým kloubem uprostřed paty. Pánev v neutrální pozici. Když si představíme, že je pánev misečka, aby nám z té misky nevytýkala voda ani dopředu a naopak ani dozadu. Klidně si to vyzkoušejte, prohýbejte pánev dopředu, dozadu a zastavte v neutrální pozici. U drtivé většiny lidí je to, že sedíme na sedacích hrbolech. Na tom nastavíme krásně napřímenou páteř, ale opatrně necháme žebra dole ve výdechovém postavení. Mnoho lidí svádí ta pozice k tomu se vyprsit. Správně, ale vyprsení není napřímení. Ramena odoší a doširoka, napřímená krční páteř a brada zasunutá do krku. Vidíme 3 krásné roviny. Měkké patro, bránice a pánevní dno. Tenhle set nejde udržet 100% času pracovní doby, ale snažíme se aspoň jednou za hodinu si takhle krásně zaktivnit do toho sedu. Ukážeme si pár cviků, kdy si zasuneme ke stolu, ten set udržíme, jak jsme si ho krásně nastavili. Zatlačíme dlaněma do stolu, ale zůstanou nám ramena i nohy pěkně tak, jak jsme je měli. To, co teď ukázala Janička, je špatně. Jo, vy zatlačíte dlaněma do podložky, do stolu, udržíte ramena od uší do široka, udržíte nohy na podložce a že nic se nehne, jste jako socha. A dostane první úkol, Janička musí zvednout jednu nohu od podložky a zase celý trup se drží. Výborně. A vrátí zpátky. A druhá. Vrátí zpátky. Nezadržujte dech. Pokaždé vraťte tu nohu hezky do té tříbodové opory a netahejte ramena k uším. Kdo zvládne tohle a bude se už cítit jistý, v tomhle cviku přidá si těžší variantu a že odlepí obě nohy současně. Výborně, Anička to krásně udrží, nevystrčí zadek a vrátí zpátky. Důležité je u toho cvičení nezadržovat dech.
Další si trošku uvolníme krční páteř, takže půjdeme dopředu, opřeme se o lokty, udržíme napřímenou krční páteř, aby byla v prodloužení trupu, ramena od uší do široká, a jenom zkusíme zrotovat hlavu na jednu stranu a držíme tu krásnou linii. Vrátíme na střed a na druhou stranu a vrátíme na střed. Výborně, ještě to zkusíme jednou doprava. Vrátíme a na druhou stranu. Koho by ta konečná pozice nějak dráždila k bolesti, tak určitě nedotahuje tu hlavu až do bolesti, což platí u všech cviků. A poslední cvik, při kterém si uvolníme hrudní páteř, dáme ruce za hlavu, nadechneme a s výdechem zbalíme. Tak, chviličku prodýcháme dosaženou pozici. Zase nic netaháme přes bolest. A pomaličku rozbalíme. Nevyprsujeme, zůstaneme v tom krásném napřímení. Zopakujeme třikrát. Výborně. A rozbalíme. Tak, dáme ruce volně podél těla, využijeme toho, že jsme se celý zaktivnili, a pustíme se s chutí do práce. Důležité je, když se pak vrátíme k tomu monitoru, aby jsme si uvědomili, kam nám vlastně koukají oči. Celé nastavení toho pracovního prostředí nám strašně pomůže v boji proti chronickým bolestem. Důležité je, aby ten monitor byl výš, aby byl na úrovni očí. Takže buď zvolit podstavec na notebook a jinou klávesnici, anebo zvolit klasický počítač, kdy si opět ten monitor podložíme do té úrovně, aby, jak jsme se bavili, aby oči koukaly a bradu měli zasunutou do krku a měkké patro bylo vodorovně s podložkou, vodorovně ze zemí. Takhle si přestanete přitěžovat krční páteř a určitě to vaše tělo ocení.